Michal Kocáb vydal solové album, jmenuje se Abstrakt a podle toho, co říká v rozhovorech, má jít údajně o jeho vrcholové dílo. Je to vrcholové dílo, ještě zajímavější ale je, že říká, že to nepochopí současní posluchači, na ty úplně rezignoval a že to dojde ocenění až za 30 let, že teď to pochopí jenom maximálně studenti FAMU do 20 let. Pro starší lidi je to moc abstraktní, bez refrénu. My jsme se ale rozhodli, že to zkusíme pochopit už teď a ne za 30 let. Tak uvidíme, co se s tím dá. Dobře vidět, třeba se nám to podaří. Víš co? Vezmu tě do písni. A na chvilku se změní. Chaos. To je taková pramatka všeho. Mámo, čeho? Ne čeho, všeho. Kmočhodná. To je zašmodrchaná záležitost. Představ si obrovské vesmírné smetiště. Najdeš tu vše, na co jim pomyslí. I don't know. I'm not feeling it. Yeah, I know what you mean. I feel stupid. Už jsem tam skoro byl, ale dál mě to nepustilo. Milošovi se to skoro podařilo, ale nakonec nic. Zkusíme to znovu za 30 let. Nebo za 10. Nebo za 5.